Oddíl sportovní gymnastiky TJ Sokol Hradec Králové má mnohaletou historii. Odchoval řadu kvalitních závodníků i závodnic. Pod českou obci Sokolskou spadá oddíl sportovní gymnastiky od roku 1991. V současné době má desítky členů. V plné síle jsou to dívky a ženy. Náš oddíl sportovní gymnastiky Sokol Hradec Králové má celkem 65 členek, z toho je to 52 dětí, přičemž to věkové rozmezí je od 4 do 13 let. Sportovní gymnastika je sportovní odvětví, při němž závodníci předvádějí silové nebo švihové gymnastické prvky na koberci nebo nářadích. Je to fyzicky poměrně náročný sport. Ve sportovní gymnastice jsou tři hlavní disciplíny: víceboj družstev, víceboj jednotlivců a finále na jednotlivých nářadích. Přeskok, kladina, bradla a také prostná. Já si myslím, že se děvčata tady naučí trpělivosti a určité cílevědomosti, protože je to sport opravdu náročný a pokud chtějí v této oblasti dosáhnout nějakých úspěchů, tak na sobě musí makat. Co konkrétně třeba z těch náčiní, co je pro tebe nejvíc obtížný nebo co tě nejvíc baví? No, nejvíc mě baví prostný a nejvíc takový jako těžký prvky dělám na kladině, no. Říkala trenérka, že tenhle sport učí trpělivosti. Myslíš si, že je to pravda? Jo. V čem trpělivosti? No, tak jako vždycky, když spadnu, tak to docela bolí, takže to vždycky jako skoro do breku, no, když jako se fakt hodně odřete. Takže to pak musí být trochu jako datný. Sportovní gymnastika je především o tvrdém tréninku. Jak často trénujete? 4x týdně. 2,5 hodiny. A protože to cvičení je poměrně náročné, myslíš si, že opravdu teď už to třeba sama na sobě cítíš, když to děláš 6 let, že jsi jako fyzicky zdatnější? Jo. Tréninky probíhají v tělocvičně základní školy Bezručova a nových talentů má oddíl dostatek. Těch talentů máme poměrně dost, my co máme vlastně jakoby přípravku, tak tu máme nabitou úplně do maxima, takže už ani nové členky bohužel nepřijímáme, protože kapacitně trenérsky na to nejsme vybavené, ale máme trošku problém s tím, že pak nám ty děti končí a přechází nám k ostatním nebo k jiným sportům a vlastně do těch starších kategorií už nám tady těch holčiček moc nezbývá. Sportovní gymnastika je sportem nejen pro dívky a ženy, ale také chlapce a muže. Ti ale v současné době o tento sport v Hradci Králové nemají zájem. Oddíl se může pochlubit i řadou úspěchů. Co se týče úspěchů, tak asi z poslední doby největší úspěchy nám zajistila Hanka Machková, která byla i členkou juniorské reprezentace. Hradecký oddíl sportovní gymnastiky se v těchto dnech intenzivně připravuje na tradiční velkou cenu města Hradce Králové, která se v tělocvičně na základní škole Bezručova uskuteční 23. března 2019.